Velké a samozřejmě pozitivní emoce cítí určitě Michal Hlavatý, hráč dnešního utkání. Michale, sice v zápise máte jenom 2 góly, ale řekl byste, že jste dneska vlastně dal hat-trick. No, tak bohužel to nemám zapsaný, takže to říct nemůžu, ale samozřejmě jsem rád, že padly všechny 3, protože ve finále byly rozhodující, ale je to kliše, ale bez kluku bych je nedal. Pojďme po jednotlivých zásazích. U toho prvního byl to secvičený signál, ta narážečka od Krobota. Tyjo, víte, že já si ho nepamatuju. Tohleto. To bylo od Patráka, pokud si pamatuju dobře. Ne, od Krobota, pardon. Jako bylo to trošku secvičený. Máme chodit takhle pod útočníky, říkali jsme si to, že tam budou nějaký okna, takže secvičení to trochu bylo, ale v tom zápase se to musí sejít, ty skulinky tam musí být a jsem rád, že to takhle dopadlo. No. Na většina hráčů by možná střílela na tu vzdálenější tyč. I David Šípoš vypadal, že čekal, že tam budete střílet. Proč jste zvolili jinou variantu? No, já tam vždycky střílím, ale nevím, co se teďka stalo. Prostě jsem vystřelil napředek, čekal jsem, že možná to bude očekávat trochu, tak jsem to změnil a možná, že kdyby střílel na zadek, tak tam byl. No. Přišlo to prakticky z ničeho. Vy jste ten první poločas neodehráli úplně dobře. O to důležitější ta branka byla, že jste vlastně nešli do šatny za toho stavu 0-1. Jo, byla extrémně důležitá. Oni tam měli pár situací dalších, který zaváněli gólem. My jsme ten první poločas neodehráli moc dobře a o to bylo samozřejmě důležitější, uklidnilo nás to a pak jsme si vyříkali nějaké věci v kabině a myslím si, že ta druhá pole byla lepší. Druhou branku, kterou jste vlastně nedal, ale dal, ta byla hodně šťastná. Jo, tak to byla šťastná. Já ani nevím, jak to padlo. V finále vím, že tam něco kontroloval, jestli ho strčil náš hráč ještě před tím vlastňákem a jsem rád, že tam nikdo od nás asi nebyl, nebo bylo mi to tak řečeno panem rozhodčím. A u té třetí to vypadalo strašně jednoduše, jakože nastavím nohu a nazdar, jdu na pivo? Jo. Tak tam bylo skvělá přihrávka od Cichriče a Pája mi to krásně pustil, tak nějak mě tam tušil, já jsem se ji zařval a pak to tam spadlo. Málem to i golman měl, naštěstí se to trošku točilo od něj, takže to tam skončilo. Hodně vás chválil Radoslav Kováč po zápase. Myslíte si, že už jste vyrostl v hráče pro velký klub? No, rád bych jim byl, ale vím, že mám ještě nějaké neduhy, které musím samozřejmě zlepšit a slova chvály mě samozřejmě těší. Až mi to řekne do očí, tak budu šťastnější. Kromě neduhu taky máte ještě povinnosti v Pardubicích, ale nastartováno máte dobře teď ve skupině o záchranu. Ano, no tak věděli jsme, že to je velmi důležitý zápas, pardon, a naštěstí jsme ho zvládli. Teďka to musíme jenom potvrdit v Jablonci, no. Víme, že ještě není dobojováno. A jsme nastaveni, takže to chceme urvat co nejdřív tu záchranu. Moc děkuji. Já moc krát děkuji.